protože já s ním hraju vlastně dneska poprvý. Wow. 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 Ne. To je tady Barmy.cz a já vás vítám u mého dalšího let's playe na kanále Zaplý.cz a dneska jsem se rozhodl, že natočím Call of Duty sérii Black Ops 2 a doufám, že se vám bude líbit. Doufám, že ji budete sledovat aspoň nějak tak, protože jak jsem si pročítal některé komentáře, tak už vás nebaví pořád jenom Minecraft a World of Tanks, tak jsem se rozhodl, že teda natočím úplně jinou hru, která není ani o kostičkách, ani o tankách. Sice se tady taky válčí, ale trošku jiným způsobem. Ještě to tady zatím nikdo nenatáčel, takže uvidíme, jak se to chytne. Tak, moje dnešní zbraně je PDV 57 se sekundárkou ani nevím jakou. Jejda, jsem zrovna vlezl do toho granátu, který mi tam někdo hodil dozad. Teď jsem jim kámošem a jdu za tebou. Teď to vyhrál, ty jsi šel za ním a šel za tebou. Uvidíme. Tak jdem na to. Jdeme na to. Jsem zvědavý. Kabum, ano, ano. Jinak musím říct, že ten mod, nebo mod, že Call of Duty, sice tady mám nahrány nějaký hodiny, ale prostě nejsem v tom přeborník. Jsem úplně normální. Hráč vlastně, dá se říct, ani ty skóre na to nevypadají moc. Že by byl nějak extra dobrý, mám 4:5. Jakože nemůžu říct, že to není špatný skor, že to není dobrý skor, ale pořád nemám pozitivní KDR. Co bych teda chtěl mít do konce tady toho let's play a aspoň si dát jeden score streak, jakýkoliv. Mám vlastně jakýkoliv, tam vlastně máte ze začátku jenom UAV. Tak, 5. Já totiž teď potřebuju nazbírat co nejvíce headshotů, abych mohl mít zlatý PDV, takže uvidíme, jak se nám to povede. Nebo minimálně, tady jednu zničím. Destroydnu tu věcičku, která by nás mohla ohrožovat. Tím, že nás, já nevím, mám pocit, že se to jmenuje Shockwave. Jestli se nepletu, když já, tak mě v komentářích opravte. No tak, nebo Shock Charge. Aha, druhý tam čekal. Se mohl čekat, že tam bude čekat. Takže asi tak, no. Tak jdem na to. Šokčárčka. No tak, ale jak se mu to povedlo, to mi řekněte někde. Jak se mu to on to může povíct, když... Ježišmarja. Jo! Tak aspoň se mi povedlo dát dead kill, což znamená, že dáte vlastně kill, ale už jste dávno mrtví. Wow, vlastně mi kombilo, no tak, my se dneska toho pozitivního KD nedočkáme, snad ani uvidíme, no ale tak tohle to už bylo, já jsem ho nahytil, fakt jako. Není tam, je tady, protože jsem se toho netrefil, že jsem chtěl hnout. Tak a Enko, tady se nechal někdo i pozlatit. No tak. Ještě musím pozvat zásobník, ty jsi můj. A muska, tady ta zbraň se mi strašně líbí. Ha. Já ji jako mohl mít jo už, ale já si
si dělám prestiže teďko. Já vlastně jakoby kašlu na zbraně. No, nemáme sice pozitivní KD, ale jenom o jedno, takže bych řekl, že to je i tak dobrý, ale chtěl by to dát ještě jednu hru, aby jsme to vylepšili, polepšili. A final kill. Takže my jsme vyhráli teďko, jestli se nepletu. Ne, my jsme prohráli. Tak, máme tady docela dost achievementů, nebo no, dá se to říct jako achievementy, ale prostě jako víc ty herní. Tak, zkusíme si tady změnit, protože chci balistu. Takže asi takto potřebujeme. A zkusíme si vzít balistu. Mám pocit, že tady to... tady to vylepšuje něco. Reflexní nechci, ale... A tady už to asi musím změnit na... Ne, 5-7. Tak. Co musím udělat? Jsem si to nečet. Jo, jasný. Tak za druhý concussion to vyměníme. Bohužel. To druhý concussion a vrháme se do mapy, ani se neviděl do jména. Tak uvidíme. No. Tak. Zase týmový deathmatch. Jako vždy. Tak doufám, že se nám aspoň tady podaří dát pozitivní KD. Protože bych byl za to vážně nadšený. Ale asi se nám to nepodaří, protože já chci vyzkoušet balistu. Všichni mi říkají, že se s ním hraje strašně dobře, tak já to chci jakoby tenhle ten, dá se říct, tady tu věc potvrdit. No, jakože trefit bych se s tím uměl možná. Ale teď jakože, jestli jsem viděl správně, že to dává kill na dvě rány. Co mi moc nelíbí. A nedává. Super. Tak a já, abych nebyl zase rabá, tak vždycky tady budu běhat po tým mapě s 5-7 se sekundárkou a když tak přepnu. Super. Reload. Bych chtěl možná. Možná mě nenechají dodělat ani jeden ten. Tak to jsem už nestíhal. To už jsem nestíhal přeměnit ani na primární balistu, tak jsem aspoň zkoušel ještě s ním vystřelit dvakrát do tyhle. Ten tam, kde jsi? Tohle. Ty vogi. Nevadí, nepovedlo se. Vede se příště. A tady se mi naskytla šance. No nevadí. Tam by se měli odchytit naši aspoň. Jestli jsou schopní hráči. Hle, tamhle někomu. Šup. Balistu už bychom měli nějak
Tak jakože... Začíná se mi ta zbraň... docela líbit. Jsem nevěděl, že tady bude takhle kempit, no. To jsem fakt jako nemohl tušit. Jakože... Asi... Mě to začíná... Štvát s balistou, protože já s ním hraju vlastně dneska poprvý. Oh. Wow. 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 Ne. Lidi. Tak to ne, to už mi nepřipadlo jako sranda. Nepřipadlo jako vážná věc. Wow. Takovej nice. Já jsem byl nahitovaný. Takže nemůžeš mi mluvit do toho, že jsem to prohrál. Ale bych mohl něco vyčíst. Stop, no. Aha, ten. On se zřejmě schovával v okně. Ne, tak ten čo taky nudy. Než jsem čekal, to víte. Vždycky čekám. Ale no tak. No, hraju to hnedka, jak jsem přišel ze školy, tak uvidíme. Kdy to vyjde? Jo, jsem zkusil. No tak a... Třeba vás mám vyrovnat. Tyjo, to si děláš srandu. Mě zabije a on tam v klidu přežije tím, že tam leží. Super. Ale no tak už. No tak, no tak. Zbytečný rage. Já si říkám, že to nemá cenu. Je, ty zaměřovače nějak moc extra nepoužívám. Wow! Tak to jste viděli sami na vlastní oči. Jsem tady viděl tu hlavu, jak tady něco přistalo a tam jenom hlava. Říkám, fajné, no. Ne, nekoukej na mě, kamaráde. A jsem pozdě sice zase. Ty vodu. Ty krása. Wow. Jo, štrásku štyrem. Tu. Máme KD, úplně vyrovnaný KD. Jo, řekl aspoň, že tak na poslední. Hele, to je Semtex. Boom. Bohužel. Tak jo, že, takže lidi, já vám děkuji, že jste shlídli první epizodu. Do komentářů mi samozřejmě nezapomeňte psát, jaká by se vám třeba líbila zbraň, kterou bych si mohl vzít příště. Já se tady ještě podívám, rychle to tady spolu ještě změníme a... Nezapomeňte mi psát, jak by se vám líbila, protože to by mohlo být docela dobrý, že bych udělal vlastně sérii toho, kde vy byste si vybírali zbraně a popřípadně perky nějaký, a co bych si měl vzít, anebo to uděláme tak, že uděláme prostě random klasu úplně, dáme random věci tam do toho a budeme s tím hrát. Tak mi nezapomeňte psát dolů do komentářů, máte tam ještě můj channel v popisku videa. Díky moc za to, že jsme přesáhli 200 odběratelů, takže za to moc díky a mějte se, čau čau.